samozřejmě skok je trošku o maličko delší, ale v podstatě je normální, ale spíše to o tom, že se skáče přes takovouhle památku a já si toho vážím a snad nám bude přát počasí, protože začíná pršet. A je to vždycky trochu stresující, ale my se snažíme dělat to pro, aby to nějak dobře dopadlo. A teďka jsme první tady akci měli teda problém s rozjezdem, těsně před rampou se nám zvedl plech, tak to bylo takový bez tréninku přímo rovnou na ostro, tak to vždycky není úplně příjemný, ale zvládli jsme to a jestli vydrží počasí, tak druhá show bude úplně excelentní. My máme takový pravidlo, že prostě čas od času to s náma jednout musí, ale snažíme se tomu pravidelným tréninkem vyvarovat a to je to, co my děláme. Ta druhá show mi úplně spravila den, ta první byla taková poprchávalo, rampa rozbitá, bum bum poprvý, moc jsem se necítil a tuhle druhou jsem udělal všechno, co jsem chtěl, jak jsem spokojený. Bylo to super, protože já si toho cením a vážím a já jenom doufám, že takovýhle akcí bude víc, protože mě to vážně baví a chtěl bych třeba, nevím, příkladu přes na tom Karlově mostě něco vybejst nebo na Václaváku nebo Dekilo. Kdybych chtěl jako vyzvat lidi, že kdybych chtěl, abych někdo skočil třeba do dálky nebo udělal normální show, tak to určitě půjdu.